taky doprovodili mě paní poslankyně Zuzana Majerová, Zahradníková a Tereza Hyťhová. Řeknu vám krátce k programu sněmovny v tomto týdnu a k našim stanoviskům. Za prvé patrně bude novináře zajímat postoj Trikolóry k žádosti o prodloužení nouzového stavu. Druhý bod je otevření škol, třetí je zákon o cenzuře a čtvrtý je volební zákon. K nouzovému stavu vláda žádala šestkrát o prodloužení nouzového stavu. Trikolóra šestkrát hlasovala proti, protože si myslím, že se nejedná o žádný nouzový stav, ale jenom o stav apatie a čekání. Teď až skončí tisková konference, objednaný pan ministr Blatný, že k nám zaskočí na klub, nebo klubík náš, tak uvidíme, chceme být konstruktivní, takže já to řeknu zcela jasně. Pokud vláda od soboty odevře školy, odevře lyžařská střediska, otevře kadeřnictví a další malé provozovny, otevře malé obchody a otevře restaurace, tak jsme ochotní nouzový stav podporovat, aby vláda mohla nakupovat ve výběrových řízení vakcínu a ochranné pomůcky a hmotné rezervy, nebo posílat vojáky tam či onde. Čili toto je zhruba naše stanovisko, ale jak je tak sleduji ministra Hamáčka a spol., tak patrně i po šesté, tedy Trikolóra, bude hlasovat proti prodloužení nouzového stavu. Pak, když nedojde k průlomu, aby nouzový stav vedl k aktivizaci obyvatelstva tam, kde jsou ty lidé potřeba k trasování, testování, pomáhání v ústavech pro seniory, pomáhání v nemocnicích, ale jenom prodlužování stavu čekání rozhodně nepodpořit. To je první bod. Druhý bod, já to možná přeříkám a možná se to dávám k těm školám. Druhý bod je naše stanovisko k volebnímu zákonu. Myslím si, že ústavní soud vstoupil do politiky velice nešťastně, protože není jasné, zda sněmovna a senát dojdou k nějaké shodě ohledně volebního zákona a hrozí ústavní krize. Myslím, že těch problémů má Česká republika dost i bez toho. Nám jako Trikolóře samozřejmě zvýraznění poměrného principu, jak říká naše ústava, nikterak nevadí jako hnutí, na to usnadňuje spolupráci s dalšími menšími pravicovými stranami, místo 6 nebo 7 poslanců budeme mít 13, tak jako v našem zájmu to je, ale já jsem bytostně přesvědčen, že lidé se nemají chovat z nějakého krátkodobého prospěchu, ale obecně. Obecně to strašlivě destabilizuje Českou republiku, ohrožuje to vznik stabilních vlád a my nepodporujeme tento krok ústavního soudu. V těch jednáních, která budou, když už tedy ústavní soud rozhodl a chce větší akcent na poměrné zastoupení, tak je jedna věc jasná, a sice, že má vzniknout jeden volební obvod Česká republika. To je zcela logické, to je také to nejpoměrnější. My jsme dlouhodobí kritici současných krajů, to jsou celá umělé útvary, jak asi víte, řada menších krajů, například Karlovarský, nemá drtivá většina parlamentních stran tam svého poslance, čili není silnější důvod volit v těchto velice podivných celcích, který někdo nakreslil na mapu a má se volit jako celá Česká republika jeden volební obvod, tím nejlépe naplníme literu poměrnosti zastoupení. Pak, když to bude nefůchodné, ještě si dovedeme představit volit území, tradiční zemí, Čechy, Morava a Slezsko, případně Slezsko spojit s Moravou do jednoho většího celku. To jsou zhruba postoje, které v tomto budeme hájit. Jinak věříme anglosaskému modelu práva, to znamená zvykovost, a příliš ty věci neměnit, pokud to jen trošku jde, když tam budou nějaké tahanice ve sněmovně. Třetí věc, nezmi snad mělo dojít k podpoře hnutí ANO, dát na pořad schůze náš zákon proti cenzuře. Ne všechno na světě okolo jenom covid. Vnímáte jistě, že kdysi tradičních demokratických zemích dochází k brutálnímu pošlapávání svobody slova,
některé nápoje jsou vhodné, některé jsou zakazovány, doba se mění, daleko méně lidí sleduje televizi, daleko méně lidí čte denní tisk, než tomu bylo před 10, 20 nebo dokonce 30 lety a není možné nechat likvidovat svobodu slova pomocí nějakých nadnárodních organizací na území jednotlivých států. Jak asi víte, různé totalitní státy, třeba Vietnam, kde je takový klasický komunismus 50. let, no tak dokázali donutit Facebook a další společnosti daleko větší cenzuře, daleko většímu udávání lidí, co tam říkají, a ty velké společnosti k tomu byly donuceny a chvíli na to. My chceme hájit to, aby v České republice platil pravý opak, aby tady naopak všechno, co není protizákonné, mohli lidi ventilovat na sociálních sítích a nebyli za to ostrakizováni. Tak to byl třetí bod a ohledně škol předávám slovo své kolegyni Tereze Hitové a potom Zuzany Majerové. Tak dobrý den, já bych chtěla vyjádřit otevření škol. Včera proběhlo jednání vlády, které přímě řečeno nic nového nepřineslo. V podstatě jsme se nic nedozvěděli. Proto Trikolóra dneska navrhne bod, a to právě otevření škol. Ve sněmovně v této chvíli existuje většina, která nějakým způsobem chce otevřít školy. My za Trikolóru jasně říkáme, aby se vrátila klasická prezenční výuka, to znamená fyzická. Není možné školy nechávat dál zavřené. A 1. března vrátit maturanty a 9. ročníky do škol, tak jak to zmiňoval například pan Plaga, je opravdu odpustné a není možné zkrátka. Proto dneska navrhneme tento bod. Minule jsme to už navrhovali ve sněmovně, bohužel tento bod neprošel pouze o jediný hlas, takže věříme, že dneska už bude větší rozum ve sněmovně panovat a tento bod bude. Děkuji, já pouze doplním kolegyni. My jsme již po Vánocích apelovali na vládu, aby otevřela malotřídky, 9. třídy a maturitní ročníky. Vláda jakékoliv otevření škol začala řešit až poté, co my jsme na začátku minulého týdne oznámili, že budeme toto otevření požadovat a že budeme pořádat demonstraci a budeme tlačit na další politické strany k tomu, aby nás v tomto bodu podpořili. Jistě máme tady spoustu rizikových skupin obyvatelstva. Neustále se o tom mluví. Ale tím, že jsou děti doma, tím, že jsou v izolaci, nám přibývá ta jedna z nejdůležitějších rizikových skupin, a to jsou naši mladí. Mladé děti čím dál víc u nás začínají trpět sebevražednými úmysly, depresemi, úzkostmi z izolace, poškozují se a opravdu ty linky důvěry a dětští psychologové a psychiatři vám potvrdí, že to, co se děje s našimi dětmi, není žádoucí. My musíme udělat maximum pro to, aby naše mládež se mohla zpátky vrátit ke vzdělávání a ke svému kolektivu. Když to dneska načteme, jak asi víte, drtivá většina zemí má školy otevřené, když to máme Švédsko, severské země a Českou republiku, tam nějaký čas byly zavřené vysoké školy, ale základní školy třeba nebyly zavřeny vůbec a my nesmíme obětovat nejmladší generaci. To nedělá žádná společnost, která chce přežít, dokonce ani žádný živočišný druh, když sledujete ty přírodopisné seriály, tak kromě rozmnožování a schánění potravy, to hlavní je výchova mladé generace. A my nemůžeme tady rok čekat, a proto jsme včera tady vyzývali pana ministra Plagu, ať koná. Na druhou stranu máme školky první třídy, druhé třídy ve školách, nemáme žádná data, nebo vláda nám je neříká, kolik teda těch druháčků je pozitivních versus páťáků, kteří do školy nechodí, čili ta vláda se o to nestará, vlastně jenom čekejte 14 dní, pak další 14 dní, pak další 14 dní a podle našeho hlubokého přesvědčení to není cesta. My jsme proto, jestli to nebezpečí je tak vážné, aby nouzový stav probíhal tím stylem, že vláda povolá brance, úředníky, já nevím koho všeho, aby teda do trasovacích center, do pečováků, do nemocnic, ale snažila se ta společnost žít.
Když si vezmeme třeba válku, tak ani za války to nebylo tak, že by děti nebyly rok doma. Přečtěte si historii bitvy o Stalingrad, kdy se uzavřely školy a kdy se zase znova pustili, čili není možné to nejmladší generaci obětovat. Děkuji za pozornost a případné otázky zodpovíme. Akorát musíme za všechno vyděžit, aby jsme pana ministra stihli uvítat v kanceláři. Září je zhruba tato. Děti patří do školy, lidé patří do práce. Toto hájíme přes celou covidovou krizi a jsme v tom nebudu zasírat nejradikálnější. Ostatní politické strany mě vycítili, že už většina učitelů a rodičů si toužebně, dokonce i snad novinářů, si toužebně přeje návrat děti do školy, tak okolo toho začínají jako tancovat a říkat takové to kdyby, jakby, jestliby. Já si myslím, že žádná data vláda nemá, čili má školy zkrátka a dobře otevřený. To, že měla příští roku na to, aby byly připraveny neinvazivní testy, aby bylo vylepšené daleko trasování, to je jako jasné, ale naše pozice není za každou cenu kritizovat vládu, naše pozice je hájit mladou generaci a třetíáci, čtvrtíáci, pátíáci mají okamžitě jít do školy, deváťáci, maturanti. Uvědomte si, jak ta situace vypadá. Mě píší lidé, učitelé nebo i zástupci školských odborů a podobně. No, měli jsme dva pozitivní v první třídě, učitelé byli pozváni na testy za týden ve středu a ostatní děti nešly. No, tak takovýmhle způsobem se už jako 5 měsíců chováme k nějaké té hrozbě, tak jestli to je tak, tak ty školy otevřené. A druhá věc, podívejte se na data z Finska, Švédska a jiných zemí, kde také je covid a kde jsou školy otevřené. Jaký je vývoj vážných případů a podobně. Ta data neukazují, že by tam došlo k nějakému dramaticky odlišnému vývoji. Čili naše stanovisko je školy otevřít. Samozřejmě čím více hygienických a kvalitních prostředků, tím lépe. Neinvazivní testování, čištění vzduchu, měření teploty, organizace prostě, to je samozřejmě logické, to samé se týká těch restaurací. No tak za hygienických podmínek, stoly od sebe, větrání a nevím a tak dále, ale takhle se prostě ta společnost musí chovat. Takhle to čekejte, ať si užijete Vánoce, teďka snad Velikonoce nebo něco dalšího, prostě vede paralýze společnosti ke krachování 10 000 a 100 000 lidí a je to devastační. Není další dotaz, tak vám přejeme hezký den, hezký týden, opatrujte si, hezky si zaližujte tady na Petříně, v okolním přestávce, nebo zastobornujte a se za týden slyšíme. Děkujeme.